Ah. Hoši a děvčata, zítra je Bitcoin Pizza Day. Ještě dones prosím tě skleníčky, dvě na pivko. Zdravit přátelé, já vás zdravím u dalšího Coinespressa a ano, dneska si připomeneme docela zajímavou událost Bitcoinu Pizza Day, který je teda až zítra, ale zítra nevznikne video, takže to společně tady oslavíme dneska. 22. května 2010 byla provedena první známá a zdokumentovaná transakce Bitcoinem za nějakou věc v reálném světě, i když je to trošku složitější, protože tenkrát v podstatě nikdo ve svých biznisech neakceptoval Bitcoiny, takže to proběhlo tím způsobem, že americký programátor Laszlo Hajnec, maďarského původu, si tady na Bitcoin Talku, na takovém diskuzním fóru, kde vlastně tenkrát byli všichni ti bitcoineři nebo lidi, co se zajímali o Bitcoin, tak se zeptal, jestli by mu někdo nedoručil dvě pici, že za to zaplatí 10 tisíc bitcoinu a bylo mu v celku jedno, jakým způsobem se to stane, jestli tu pizzu někdo připraví a přiveze mu ji, nebo mu ji třeba někdo objedná. Takže někdo, kdo si říkal Jerkos, skutečně objednal tu pizzu z úplně opačné strany Spojených států. Každopádně od té doby se tenhle ten den připomíná a vždycky se přepočítává, kolik ty pici aktuálně stojí. A dneska to, myslím, vychází tak, že uh, ty obě dvě pici by vás stály 8 miliard korun, čili jedna ta pizza 4 miliardy korun. Tady jsou mimochodem i vyfoceny a já jsem se snažil dneska zjistit, co to je za druh pici a ten Laslo tady na tom diskuzním fóru to v podstatě nespecifikoval, nebo respektive řekl, že chce prostě jenom dvě velké pici a že je mu to v celku jedno, že má rád cibule, papriky, uh, nějaký jako párky, houby a tak a že nechce nic moc jako exotického nebo že má rád ještě sírovou pizzu. No a někdo prostě mu něco vybral u těch dominos, takže my v podstatě ani nevíme, co přesně za typ pici to bylo. A mimochodem dvě typy pici chtěl kvůli tomu, že si vždycky rád nechával nějaké jako zbytky na další den, což mimochodem já dělám taky já vždycky snídám zbytek studené pici a dám vám si tomu kafe, což je hodně divný, ale hej, já taky nejsem žádný talián. Dítě, já taky nejsem talián. Ani Alessandro, ani Skota. Kdo Já? Honza Skoták z Hrdlozes. No a samozřejmě, že v tom kryptoměnovém nebo bitcoinovém světě se tenhle ten den používá i pro nějaký soutěže nebo marketingové akce. A tady na bitcoinovém kanálu tomu nebude jinak, takže přátelé, první věc, my jsme si pro vás s Jirkou Skřívanem ze .cz připravili takovou soutěž o tady ty kryptoplaty. Takže já tady mám tři sady, tady té speciální pizza day edice, celkem jich vzniklo jenom 21, takže já mám tři, které věnuju do soutěže a u Jirky v e si potom můžete koupit těch zbylých 18. Každopádně jakým způsobem budeme soutěžit, stačí napsat do komentářů pod tady to video pizza za miliardy a jste automaticky zařazení do soutěže a tím pádem v nějakým dalším videu nebo možná už na streamu budeme losovat z těch komentářů tři výherce, kteří si teda odnesou tady tu sadu, ke které samozřejmě dostanou i tu sadu raznic, pomocí které si tam můžou vybouchat ten svůj sít. Pak tu mám ještě takovou novinku a to je tady tohleto plexisklo, asi to špatně uvidíte, protože je to průhledný. Každopádně to Plexi je zajímavý v tom, že to je takový jako rozumný kompromis mezi, řekněme, papírem a kovem. Když prostě nechcete zbouchat raznice nebo to tím perem tam rýt, tak můžete použít to Plexi. To Plexi samozřejmě nemá ty vlastnosti jako kov, to znamená, že hrozí tady nějaký chemický poškození nebo poškození třeba teplem nebo plamenem, ale určitě je to lepší a odolnější než papír. To znamená, to typické použití je, že si to tam vyškrábete takovým karbidovým ten mám tady taky. A vlastně uložíte to třeba, zakopete to třeba do, do země, kde tomu právě nehrozí chemický poškození nebo, nebo, ten oheň. Jde tam samozřejmě primárně o to, že tohleto řešení není tak drahý jako ty kovové desky, ale samozřejmě nemůžete očekávat ani tu odolnost. Ale jak říkám, na nějaký zakopání na zahradě to úplně v pohodě stačí. A tenhle ten kousek já taky vinuju do té soutěže, takže budeme mít vlastně čtyři výherce, ten čtvrtý potom obdrží tady to plexi a k tomuto karbidový pero. Takže to je soutěž .cz. Další akce na se v objevila u Trezoru, který dává 10% slevu na ty double packy, to znamená dvojbalení buď Trezoru One, anebo potom i Trezoru T, takže když koupíte ten double pack, tak dostanete 10% slevu. No a já se samozřejmě k té akci chci připojit taky a přemýšlel jsem, jak to udělám a já samozřejmě chci i podpořit to, aby se kryptoměnama platilo, protože to je v podstatě něco, co nám ten pizzadej připomíná, že někdo vzal tenkrát poměrně velký množství bitcoinů, který má dneska vlastně obrovskou cenu a utratil to za nějakou věc reálném světě. A u mě v e-shopu se e, kryptoměny docela hodně používají, ale já to chci v podstatě ještě víc podpořit dneska a zítra. Je tam tím pádem sleva na pizzadej 20%, což je, přátelé, určitě nejvíc, co tam bude, až řekněme, do nějakého vánočního období, kdy možná přijde taky nějaká sleva, ale rozhodně přes léto neočekávejte, že bych udělal podobně velkou akci. Ale e, těch 20% skutečně platí jenom na to, když budete platit kryptoměnami. Dokonce to funguje celý automaticky, to znamená, že vy, když si tam co Víte, vhodíte, vidíte, že jsem si tam teďka hodil třeba hrnek a zvolíte tady Bitcoin a Lightning, tak vám to automaticky vlastně hodí slevu. Tady vidíte, že to rovnou dá kupon Pizza20. Vy si tam ten kupon můžete přidat, ale vlastně nemusíte, protože on se tam přihodí automaticky, když zvolíte buď ten Bitcoin a Lightning nebo platbu altcoiny. Jednu tady z těch dvou možností, když si zvolíte, automaticky se to odpočítá, nemusíte v podstatě nic zadávat. Kdyby to někdo chtěl náhodou použít, takže tam ten kupon Pizza20 dá a následně Zvolí platební kartu nebo nějakou jinou platební metodu, tak ten e-shop to vlastně zamítne, respektive to napíše, že ten kupon nelze použít pro tu danou platební metodu. Připomínám, přátelé, že ta akce běží od dnešního rána a poběží celý pátek a celou sobotu. V sobotu o půlnoci přestane fungovat, takže v neděli už fungovat nebude. A těch 20% platí na veškerý zboží v e-shopu, ale připomínám pouze při platbě kryptoměnama. Jdeme na graf. Přátelé, myslím si, že ty nejkrušnější chvilky jsou už za námi, respektive typuju tak na 90%, že jsme viděli nějaký lokální low tady tohletoho bull marketu a když všechno dobře půjde, tak si myslím, že pod 30 tisíc už Bitcoin dost možná nikdy neuvidíme, ale jako člověk nikdy neví samozřejmě. Já jsem teďka stříhnu pasáž z úterního Coin co se ale klidně může stát a bylo by to asi trošku blbý, kdyby těch 42 tisíc tady ruplo a šlo to níž, protože to by znamenalo že tady potom další úroveň je až nějakých jako 30 tisíc. Rádi ti tradeři na těch pákových burzách ještě udělají to, že tady se zlomí, tady, tady, se to jako protne, teď se všichni jako poplaší, co se děje, oni si tady zlikvidují ty longy, vrátí se to zpátky do toho trouhelníku a klidně to může jít nahoru. Ano, přátelé, dělám to jak moon, musíte vždycky vystříhnout jenom tu část, kde jste měli pravdu a zbytek ignorujete, jo? ale takhle. Prostě a technicky to zafungovalo docela pěkně a vlastně se rozehrál jeden z těch scénářů, o kterých jsem mluvil. Ale musím říct, že ten den mě to jako fakt taky trošku šokovalo, když to sletělo o těch 10 tisíc dolů a já jsem tady sliboval 10 tisícový svíčky během jednoho dne, ale pravda je, že jsem spíš chtěl, aby šli směrem nahoru. Každopádně. Já jsem tady, nebo Bitcoinem se zabývám nějakou dobu, ty grafy taky sleduju nějakou dobu, nejsem určitě nejlepší technický analytik, rozhodně ne, Rozhodně jsem spíš šarlatán je dobrý sledovat prostě skutečný technický analytiky, abyste měli jako přehled o tom, jak co, co, oni si o tom myslí, nebo jak se na to dívá, řekněme, víc lidí. Ale už jsem párkrát viděl nějakou kapitulaci, nebo řekněme lokální kapitulaci toho trhu a to, co jsme viděli, vlastně především se tomu velmi, velmi podobalo, dokonce bych řekl, že ano, tohle byla docela pěkná, úplně jako učebnicová kapitulace, protože to tam prostě začalo padat, přišel tam velký objem, který to zase jako v celku dramaticky velice rychle vytáhl zpátky, v podstatě během pár minut. Jo. Já když jsem viděl že to spadlo pod 30 tisíc, tak jsem si říkal, hele, to už je jako extrém, ale oni právě jako to ti říč, rádi stahují pod ty kulatý čísla, aby vám ještě nahnali strach. A to byl přesně ten okamžik, kdy možná pár lidí panikařilo a radši to prodalo. A to byla samozřejmě ta největší chyba, protože vlastně pár hodin na to jsme byli zpátky vlastně během dalšího dne se to dostalo zpátky až někam na 42 tisíc, vlastně zpátky do toho trouhelníku, kde teda aktuálně nejsme, nedostali jsme se zatím do toho trouhelníku, ale myslím si, že na 90% to nejhorší v podstatě pro letošní léto je za nama. Jak jsem říkal, kdyby to totiž neudržela tady ta úroveň kolem těch 30, tak zase pod tím nic není, takže tady potom by to letělo klidně ještě níž na nějakých 20, to se naštěstí nestalo a dost možná tahle ta úroveň už zůstane v podstatě navždycky neotestovaná a i to se na Bitcoinu jako v minulosti stalo, že na nějaký úrovně to prostě už nikdy nešlo, protože když se podíváte i na tady ten, řekněme, detailnější pohled na, na 4 hodinovky, teď se mi samozřejmě kouslo trading view, o Firefox je dobrý, ale jsem tam prostě jako taky není bezchybný úplně tak dlouho. to bude... Tak už to funguje. Čili vidíte, nějaká lokální kapitulace s velkým objemem, rychlé vytažení zpátky, a teď to má právě trošku problém se vrátit do toho trouhelníku, o kterém jsem mluvil. Jehož ta spodní část nebo ta spodní linie je někde kolem těch 42 tisíc. A vidíte, že teď to jednak má trošku problémy se 40, což je standardně prostě nějaká jako psychologická úroveň, vždycky když to má hodně nul, tak je to psychologická úroveň. Vidíte, že v podstatě poslední dva dny s tím trošku bojujem. Takže co já si myslím je, že my tady nějakou dobu asi budeme konsolidovat, bojovat s tou 40. Pak se to přepne do boje o tu 42, o tu spodní úroveň toho trouhelníku. A myslím si, že máme velkou šanci se do toho trouhelníku vrátit a klidně vlastně potom můžeme pokračovat nahoru. Samozřejmě těch scénářů je daleko víc a já se jim dneska tady úplně věnovat nechci, protože by to bylo na dlouho a budeme na to mít docela hodně času na streamu, kde si ukážeme nějaký Možný scénáře pro ten následující vývoj. To, co, já bych nechtěl vidět, je samozřejmě pát pod tu třicítku. a Myslím si, že nějaká šance tam jako je, že bychom se podívali ještě níž, ale je poměrně malá. Protože jako jak ta, v okamžiku, kdy to takhle padá a vy vidíte, že tam nastoupí tolik toho objemu, který to chce kupovat, tak to znamená, že tam prostě je hlad. Čili to nejhorší, co se nám teďka může stát, je, že to teďka tady takhle nějak jako vyklesá a prolomí to tu třicítku a spadne to. A jak říkám, tomu dávám třeba jenom 10%. A o těch dalších scénářích si právě povíme něco na streamu. Ještě mám trošku takovou motivační promluvu k těm nováčkům, co jsou tady prostě měsíc nebo dva. Já vím, že to pro vás byly úplně nový pocity a říkali jste si, že investování do Bitcoinu je pohoda, protože všichni jsme byli geniální, když to šlo nahoru, pak to jako padalo, ale to úplně nejhorší je, když potom pod tlakem těch emocí s tím začnete rychle něco dělat. Běžíte pro hardwareové peněženky, přesouváte to na burzi a chcete to střelit. Jo. Zvlášť ještě v okamžiku, kdy ty burzy v podstatě nefungují, protože jsou naprosto zasekany těm a objednávkama. Ale právě o tom je ten hodl, přátelé: že neděláte nic, že to jenom držíte když se jednou rozhodnete to hodlovat, tak potom tady v té panice nedělejte nic, protože obvykle uděláte ty nejhorší rozhodnutí právě v okamžiku, kdy je to úplně dole. To znamená, naštěstí se teda ke mně nedostaly žádné historky o tom, že by někdo prodal na 30 a jako zbavil se toho a vlastně hned potom se to odrazilo zpátky. Nic takového jsem naštěstí neslyšel a chtěl bych strašně moc pochválit svou Discordovou komunitu, kam když jsem přišel během toho pádu, tak se všichni radovali a vydávali se na burzi, ale nakupovat, jo, protože to byl dip, který oni chtěli koupit. A říkal jsem si, že to je super na tom Discordu, že ta mentalita úplně převrácená, respektive taková, jaká by vlastně u investorů měla být. Ne, že když je něco ve slevě, tak se toho zbavuju, a když něco ve slevě, tak to kupuju. Takže všem takovým, kteří to kupovali ten dip, tak moc gratuluju. A ještě jedna věc, často se objevoval takový narrativ, že my hodleři Bitcoinu jsme úplní idioti, že to máme radši prostě zhodnocovat na různých jako DeFi srandičkách a Vlastně předevčírem jste mohli vidět um, naprostý kolaps, nebo první z takových jako předzvěstí toho, co se může stát. Protože se ukázalo, že skutečně některé ty protokoly na Ethereum na takovouhle věc nejsou připraveny. A v okamžiku, kdy se vám to sesype o 50% za pár dnů, a to Ethereum se sesypalo možná ještě víc, tak uh, to prostě dělalo různé jako blbosti, nefungovaly ty likvidace, úplně samozřejmě zasekaný Uniswap. Jednu chvilku jsem se díval, že poplatky byly třeba jako. 1500 gwei, to znamená, že kdo rychle běžel si zachraňovat svoje farmičky, které mu samozřejmě hořely, tak musel naprosto brutálně přeplácet a jsou známí takové věci, jako že někdo dal třeba 1500 dolarů jenom za to, aby si tam ochránil nějaké svoje věci. Prostě ten hodl sám o sobě není jednoduchý. A ještě když si hrajete s ohněm, tak vás to vytrestá. A já jsem slyšel takový názory jako tentokrát už se to nestane, prostě takový pády jako 30-40% už neuvidíme zvlášť během bull marketu, kdy to podrží ty instituce. Hovno, Prostě není, nic takového, nic se nezměnilo, jo. Nic se nezměnilo a sem tam to prostě vypláchne takováhle korekce. Ale když jste hodler Bitcoinu, tak prostě neděláte nic, jenom se na to díváte a říkáte si, že dřív nebo později to zase půjde nahoru. A je to jenom otázka nějakého časového horizontu, kdy to zase půjde nahoru. Můžeme být za týden zpátky, můžeme být za měsíc zpátky, možná budeme čekat tři roky, spíš ne, ale i to je samozřejmě možný. Snad týden. Snad den. Snad 8 let. Ale v okamžiku, když si prostě hrajete s ohněm, kterýmu se říká DeFi, tak musíte prostě hold hasit ty průsery obrovským gvejem, kdy prostě ty poplatky vyletí úplně do extrému. A mimochodem, trošku jsem se tomu smál, protože ten den můj mining rig vytěžil úplně nesmyslný množství vlastně Etherea, protože všichni přepláceli ty poplatky. A ukazuje to samozřejmě na to, že DeFi rozhodně není připravený pro žádný mainstream, ale není připravený ani vlastně pro těch pár nadšenců, kteří tam dneska jsou. Protože to neškáluje a v okamžiku, kdy se přiblíží takovejhle pruser, tak prostě všichni mají co dělat, aby tam zachránili ty, ty svoje peníze. A to se vám jako hodlerovi Bitcoinu, to se vás v podstatě jako hodlera Bitcoinu netýká. Poslední věc tomu DeFi pro tohleto video. Schválně si spočítejte teďka ty ztráty, spočítejte si, kolik jste dali za poplatky, když to vlastně různě zamíkáte, odemíkáte z těch služeb a spočítejte si taky ten čas, který tím musíte trávit. A řekněte si pro sebe, jestli by náhodou nebylo jednodušší prostě hodlovat. Třeba i to Ethereum a prostě s ním nic nedělat. Jestli ve výsledku byste vlastně neměli víc. Ještě pár drobností k tomu výplachu. On byl totiž asi potřeba. Po tom, co jsme viděli v těch minulých dnech, to šílenství na různých těch psích kojnech, jako je třeba tady Shiba Inu, teď se můžete podívat, jak vypadá graf toho Shiba Inu, a jako jsem tam už se fakt jako zjevovali lidi, kteří ne, že mě přesvědčovali, že se na tom dá vydělat, tomu já rozumím a jak říkám už po několikáté, že se nehádám s těma, kteří spekulativně koupili douč, aby se na něm svezli, já se bavím o tom, když mě někdo přesvědčuje v komentářích, že to má jako nějakou fundamentální hodnotu. Nemá přátelé, nemá, jsou to prostě... Jsou to sračky, řekněme si to upřímně. Shiba Inu prostě, to vidíte na tom grafu. Jo? A Dogecoin teďka taky žádná hitparáda. Jo? Prostě taky se sesypal samozřejmě jak blázen. Um, k tomu chci říct ale jednu věc. Já se obávám, a neříkám to tady rád, a jako, jako v podstatě Bitcoin maximalista mi to netěší, ale já si myslím, že tyhle ty věci jako neřekli poslední slovo. Já si myslím, že tam uh, nechci vůbec nikoho podporovat v tom, by to kupovali. Rozhodně ne, protože to se prostě může sesypat nula a nazdar, jo. Ale nějaká moje jako intuice mi říká, že rozhodně jsme ještě neviděli to správný jako altcoinový šílenství. A Konec konců, můžeme se podívat na dominanci, která teďka trošku vyskočila. O tohle dominance Bitcoinu, která teďka dlouhodobě padala a já jsem na to jako upozorňoval, že v jisté fázi zřejmě přijde nějaký ten obrat. A ono se to stalo, teďka to tady vystřelilo. Já si myslím, že teďka nějakou dobu to zřejmě bude jako patřit Bitcoinu, který se vrátí tou dominanci, řekněme, nevím, jo, to teďka typuju, ale třeba někam na 50%. A pak si myslím, že uvidíme něco hodně podobného, kdy ta dominance může letět zpátky třeba dolů, dokonce na úrovně, kde nikdy nebyla, třeba někam na 25%. Prostě já očekávám určitě ke konci toho bull marketu, to znamená spíš možná až někdy jako srpen, září, možná ještě později, jako ještě jedno altcoinové šílenství. Ale už jsem slyšel takové ty názory i v komentářích u sebe. Když jsme vykašli se na Bitcoin, už je to prostě jasný, vidíš tu dominanci, padá to prostě, přichází lepší projekty, ten tvůj maximalismus tě zaslepuje, jáda, jáda, jáda. To, co jsem slyšel prostě už moc krát, akorát jsem tomu tenkrát nevěřil, když se to těm maximalistům říkalo, dneska už chápu, jak se ti lidi cítí a um, takhle. Prostě já jsem taky chodil v těch posledních dnech, kdy to vlastně tady jako padalo, ta dominance, tak jsem chodil na Discord a říkal jsem krájím z Chainlinku, ukrajuju prostě z Etherea, všechno přesouvám do Bitcoinu, nebo ne všechno, já jsem v podstatě jenom krájel, vždycky jako odprodávám po malých částech, ale odprodával jsem Polkadot, odprodával jsem Cardano, odprodával jsem Chainlink, odprodával jsem všechny možné shitcoiny a lidi mi tam říkali, hele, děláš chybu, prostě to ještě půjde nahoru a tak dále, já jsem říkal, hele, asi jo, nebo je to možný, ale přijde mi to přepálený a já se radši trošku jako zahedžuju do Bitcoinu. A udělal jsem dobře, protože teď, jak říkám, si myslím, že nějakou dobu to bude patřit Bitcoinu. A pak to zase spadne a myslím si, že ještě na těch altcoinech uvidíme jednu, rally. Ale nikde není napsané, že to tak bude. Jo? To spíš tak, co si o tom myslím já. Myslím si, že se ta historie bude opakovat s tím, co jsme vlastně viděli tady, že se, to, že se, to nadechlo zpátky do Bitcoinu a pak tam byl ten crash té dominance ještě jeden. Takže ono je klidně možný, že na Dogecoinu ten dolar skutečně uvidíme, třeba do zimy. Jako fakt by se to už dneska nedivil. A co, co se týče třeba jako Shiba Inu, nevím, jestli jste do toho dali peníze, tak jste samozřejmě úplní blázni a možná je to lekce, kterou jste potřebovali. A já si ale dokonce myslím, že snad nikdo z mých diváků takovou sračku nekupoval, nebo chtěl bych hrozně moc si myslet, že, že, jako ne. A mimochodem, mají toho šíba inu je klidně možný, že se to zvedne, takže pokud to teďka jako máte koupený, tak vám to vlastně nepřeju. Já vám vlastně přeju, abyste o peníze nepřišli, abyste se s tím třeba ještě vyvezli zpátky, ale jako. To samozřejmě nikdo neví. Jo. Jako pokud by se náhodou stalo, že šíba Inu to přežije a vyveze vás to zpátky na vaše nákupky, tak já bych zvážil, jestli to fakt nechcete prodat a nekoupit si něco normálního, třeba Bitcoin. Přátelé, díky moc. Uvidíme se na streamu, kde si probereme ty možný scénáře toho, co nás vlastně čeká pro následující týdny a měsíce. No a uvidíme se tam. Mějte se hezky a užijte si pizzu. kupte si pizzu. Ciao.